A my tam taky dojdeme odsud. No, lokace, za 10 z 10. Vlastně si koupil v Dekáči, jak se to jmenuje, do Funchalu. Tohle je do Houpa. Takže čus, tady Fejbike a vítám vás na Madejře. Ostrov Madeira je určitě destinace, kterou jsem chtěl navštívit už delší dobu a jsem rád, že tohle léto se nám podařilo konečně s klukama se domluvit a jeli jsme tady na týden, což tam musím říct, že týden, ačkoliv se to zdá, že to je hodně na to cestovat po jednom ostrově, tak to uteklo mega rychle a je tady každý den co objevovat. Dneska je teda poslední den, co tady jsme a musím říct, že se teda moc netěším zpátky domů, radši bych tady ještě zůstal a ještě tady chodil další hajky nebo objevoval ještě další místa. A každopádně jsem mega rád, že jsem tady mohl být a tímhle svým videem bych vám vlastně chtěl ukázat, co všechno jsme tady za ten týden navštívili. Hned teda na začátek, co se týče letenek, tak sehnali jsme zpáteční letenky z Prahy, přímák, za 5000 na osobu, což je teda super cena na to, že je srpen a je tady vlastně hlavní sezóna. Ačkoliv je tady hlavní sezóna, tak tady musím říct, že teda není ani moc lidí. Zrovna teďka jsme tady v Nansvoli, což je takový údolí za horama, asi 15 minut od Funchalu a jsme tady v podstatě sami. Pojďme se teďka teda podívat na den číslo 1 středa, kdy jsme sem přiletěli a hned potom jsme si půjčili auto v rentálu, vlastně vyzvedl nás týpek, který nás zavezl do půjčovny, kde jsme si už nabrali auto, naší Opel Corsu a vyrazili jsme směr Funchal a potom směr tady Nansvoli. Auto na Madejře, myslím si, že pokud chcete navštívit všechny místa, tak je to must have, protože ačkoliv je tady veřejná doprava a jsou tady Bolt auta nebo taxíky, tak na ty místa, které jsou trošku odlehlejší, tak tam se podle mě dostává špatně, takže tam je dobrý to auto mít, i když tam musím říct, že ty silnice tady někdy jsou teda opravdu crazy. Po příjezdu jsme se teda ubytovali tady na ten byt, který tady máme, je to přes Booking a bylo to třeba 7 000 na osobu. Samozřejmě hned první den jsme museli někde vyrazit a máme tady 15 minut nad náma vyhlídku, která se jmenuje Curral das Feiras. Tady jsme vlastně viděli náš první západ a hned se nám vlastně úplně ukázalo to údolí a ty hory, jak tady jsou. Ta příroda je tady opravdu fascinující. Samozřejmě jsme tady štáb, takže každý kameru nebo dron a hned jsme prostě jeli a natáčeli jsme content. Další den jsme vyrazili ráno nejdřív do Funchalu, konkrétně nahoru na botanickou zahradu Monte Palas Tropical Garden, což musím říct, že teda je rozlehlá botanická zahrada. Nejvíce mi asi líbila orientální zahrady, Japonsko mám určitě taky na wishlistu a chtěl bych se tam letos podívat. Tam jsme nějak pobloudili přes dopoledne a odpoledne jsme se vydali náš první hike. Vlastně začínali jsme v Machiku, kde jsme nechali auto, potom jsme nastoupili na bus a jeli jsme do Porta da Cruz, kde byl tady ta crazy skála a odtaď jsme šli pěšky, šli jsme hike okolo pobřeží, bylo to celkově asi 11 kilometrů. Musím teda říct, že ty cesty někdy byly teda jako hodně nespevněný a ačkoliv tam byl plot, tak tam byl spíš jako tak, aby se neřeklo, ale ty výhledy byly insane. Máme tady pátek, další den, to jsme vyrazili nejdřív v soše Ježíše Krista. Ačkoliv ta lokace byla taková, jako řekl bych mid, tak máme tam super příběh a to je to, že Tomáš dronoval a nějak si neodhadl, kolik mu úplně vystačí baterky a my jsme vlastně byli už nějaký nadmořský výšce. Mu se to vybilo, nedokázal už se vrátit zpátky, protože tam byl silný vítr, takže musel přistát někde dole na pláži. Dopadlo to dobře, našli jsme drona a máme tam odtamtud i záběry, takže střih na záběry. Potom Funchal, hlavní město, jakože pokud chcete do města, tak jako na den super, ale myslím si, že je pak potom fajn vypadnout a podívat se spíš na jiné místa tady v ostrově, než zůstat jenom v tom hlavním městě. Každopádně jsme se zastavili na oběd, stali jsme se do muzea Cristiana Ronalda a nějak jsme si prošli víc to město. No. Chceš pozdravit do vlogu? Pojď si sednout sem.
Takže my jsme byli na vyhlídce, která je údajně jako jedna z nejvyšších na světě, protože je prosklená. A jako byl to zajímavý pocit na tom být, protože ta vyhlídka se docela houpala a některý členové u nás mají trošku strach z vejšek, takže Tomáš radši zalezl. Malinko. Ale teda na to, že to je jako jedna z nejvyšších, tak fakt jsem měl pocit, ještě když jsem jako začal skákat, že ty vole se to trošku jako propadne, nebo jako, že nebylo to úplně extra pevný. No právě, no, to mě taky překvapilo. A vyhlídka jako super, ale teda bylo tam mega moc lidí, což to trošku ukázalo ten dojem. No a to stejný platí na další lokaci, což byl vlastně ten vodopád. Tak na fotce to vypadá takový jako hidden gem, že tam nikdo není, ale v realitě tam čekala fronta lidí a museli jsme se tak počkat 10 minut, jsme se dostali na řadu, aby jsme se vyfotili. No. A bylo to jako překvapivý, že na některých fakt jako dost turistických místech, co se jako zdálo, že jsou nejznámější z Madeiry, tak jsme třeba potkali jenom pár lidí. Nebo se to tam jako příjemně rozprostřelo, že to tam bylo rozhodně lepší, než kdyby jsme šli třeba teď na Sněžku. Vlastně na Pico Ruivo, nejvyšší bod tady Madeiry, bylo méně lidí, než jsme byli na Sněžce na východu. A to jsme si vyšlápli, ale k tomu se dostanu ještě. Tady jsme to nás čekal další hike, vyrazili jsme na vodopády, bylo to zase nějak cca 13 km. Tady bych asi dal highlight to, že jsme se v jednom z vodopádů koupali, ačkoliv to voda byla teda mega studená, ale řekli jsme si, že když už tam jsme, tak to hecneme. Ten vlastně vodopád poslední, který jsme navštívili, byl jeden z těch úplně největších, který jsem kdy viděl. A ten si teda říkal taky o to, že jsme tam vykoupali, ale už nám bylo zima, takže to už jsme nehecli. Každopádně až na to, že jsme se rozdělili, trošku jsme se nedomluvili, v kolik přijdem a vrátili jsme se asi hodinu později, tak to byl úplně super výlet. Neděle původně v plánu bylo, že bude Red Day, každopádně to se nějak nepovedlo, vyrazili jsme na další levádu a ta leváda byla specifická v tom, že tam byl skoro, no vlastně přes kilometr tunel. Ono vlastně občas někdy ty místa musíte tady vzít sebou čelovku, což určitě doporučuji, protože chodíte vlastně, že ty levády vedou přes takový průrvy v těch horách, co tady jsou a ten vlastně jeden měl až přes kilometr, šlo se to třeba 15 minut a fakt jako po 15 minutách, když vylezete z té jeskyně, tak máte takový fakt jako zvláštní pocit a musím teda říct, že pokud jako někdo má klaustrofobii, tak mu třeba nemusí být, protože to hodně fakt jako zužený v nějakých místech. Tohle jsem si koupil v Dekáči, jak se to jmenuje, ve Funchalu, 2 dny předem. A hlavně tam fungovala česká Decathlon kartička. No asi naslal mi to Bonjour Martínek, takže vole, špatný jazyk. Až na to, že jsem se fakt jednou ty vole bouchl do hlavy hodně, jsme to zvládli snad v pohodě. To teďka tady mám, myslím, takovou jako malou bouli, no. Ta leváda je super, ale vlastně nikam to nevede, je tam nějaký malý vyšlej vodopád na konci. Že bych úplně doporučoval to jít, jenom za záměrem toho, že chcete podívat na ten vodopád, tak ten určitě za to nestojí, ale pokud chcete jít vlastně si to vyzkoušet, jestli to zvládnete, jako projít tu levádu, tak v tom případě bych do toho určitě šel. Potom jsme se na chvíli podívali do Seychelles, kde jsme se i vykoupali a na západ slunce jsme jeli zase na jedno z moje míst, který jsem chtěl tady vidět nejvíc a to je Funal Forest. Což musím říct, že je úplně absolutně crazy místo, je to zase úplně něco jiného, vlastně ta Madeira je hrozně rozmanitá a tady mi to připomínalo něco jako takovou Afriku, takový safari, strašně hezká příroda, zvířata a západ slunce, mělo to hrozný vibe a super na natáčení a focení. Na doporučení Mikea, zdravím Mike X Farm, jsme vyrazili v pondělí na brunch. Vyrazili jsme do Nomad Café, nebo Nomade restaurant. Dal jsem si tady tyhle palačinky na slano s lososem, musím říct, že úplný banger. Trošku jsme si udělali prostě hezký den, Luky měl narozeniny, takže jsme tam oslavili a potom jsme vyrazili na vyhlídku, kde je možný vlastně krmit ptáky. Odpoledne jsme hodili menší koupačku, potom jsme vlastně vyrazili na hike a teďka tady si zavolám zpátky Tadeáše. Takže jaký byl tvůj nápad teda? Ale můj nápad byl, že když jsme šli levádu, která byla pod nejvyšší horou vlastně Madeiry, Pico de Ruivo, tak že bychom si to mohli trošku zkrátit a že bychom tam šli rovnou, protože původní plán bylo, že si obejdeme tu levádu, koukneme na vodopád a potom půjdeme zpátky. Ale mě napadlo, že bychom to mohli vzít přímo a vlastně byla to celá jako magařina, protože ta trasa měla sice jenom asi 5 km z té levády, ale bylo to 13 metrů převýšení a seznam mapy psali jako cestu přes 5 hodin. My jsme to klačili, dali jsme to asi za 3,5. No. A
No celkově i s tou levádou a celkově jak jsme se potom vraceli ještě na parkoviště, to bylo skoro 19 km, takže to bylo jako docela slušný, no. A fakt jsme mysleli jako v jednu chvíli, že nebo nevím jak Alan, ale já jsem v jednu chvíli fakt měl jako krizi, že kdybych neměl sebou jídlo, tak to asi jako... Kdyby se nekousl do croissantu, tak to nevíde. Přesně. No a pomaličku se dostáváme do finiše. Včera jsme nevěděli moc, co už budeme dělat, protože jsme měli projetej ten ostrov tak jako dokola, viděli jsme ty hlavní místa a vlastně koukal jsem se ještě na nějaký cliff jumpy, protože miluji cliff jumpy, tak jsem se koukal na TikTok na nějaké doporučení a vyskočil tady na mě tady ten most, který vlastně byl v městě Ponta do Sol, který už jsme jednou viděli, ale museli jsme se sem vrátit, protože vypadalo to mega dobře. A teda musím říct, že na tom videu ten most vypadal sice velký, ale ne tak velký, mělo to 16 metrů a když jsem tam přišel, tak jsem si řekl, oh shit, tohle asi nemám šanci, nebo tohle prostě neskočím. Naštěstí tam byla parta Holanďanů, který byli mega super a viděli, že máme dron a že tam budeme natáčet, takže oni se zeptali, jestli je můžeme natočit a zase mi trošku pomohli, jelikož už to tam skákali, věděli, kam tam přesně skákat, protože tam byly nějaký šutery ve vodě, tak mi vlastně poradili a asi kdyby tam nebyli, tak nejspíš to neskočím, ale takhle jsem do toho šel a musím říct, že to byl to vlastně největší skok, nejvyšší skok, který jsem udělal 16 metrů a bylo to super. Ok, do zpovídání. A musím říct, že tady ten týden jsem si mega užil. Bylo to jedno vůbec z nejlepších jako rozhodnutí, který jsem ten rok udělal. A Madeira je krásný ostrov. Asi jsem neviděl nikdy hezčí ostrov, který by byl tak rozmanitý. A určitě se tady někdy zase rád vrátím, protože je tady furt co objevovat, je tady mega moc levat, výhlídek a je tady prostě co dělat, no. Pro milovníky fotek a videí určitě nezapomeňte si sebou vzít foťáky, protože budete mít vytažený podle mě každou minutu a někdy už jsem teda fakt si říkal, že už točím moc, takže jsem si to někdy schoval, nechal jsem si jenom ten moment pro sebe, vychutnal jsem si ho bez toho, aniž bych jako zaznamenal. Takže tohle bylo konec videa a pokud se vám tady tohle video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr. Pokud jste měli nějakou otázku na mě ohledně Madeiry nebo cestování, tak napište do komentářů. A budu se těšit zase u nějakého dalšího videa. Mějte se. Čus.